Takže už jedeme. Ta beta vypadá, že každou chvíli spadne. Tak. Maximálně bude trošku víc rad style. No, Jerošem jedeme. Dívej, toto je bolé posmatná chvíle, já jsem vytáhl kameru. No, to jsem vytáhl za Caetany. Jednou jo. Mám tam záběr starého ve stanu. Jeden jediný. No. A jedeme směr Bělkovice, tam je ten závod. Dneska je i ta 12 hodinovka, ale neměli jsme čas připravit stroj a jelikož je tady v Bělkovicích, no, myslím si, že čas je to poslední. Čas, peníze a prostě nebyla ani chuť to připravit ten stroj, tak jsme si řekli, že se pojáme na ten hnoják místní. Jestli nás tam vůbec pustí, protože tam je napsaný, že to je bez viditelných úprav. Nebo bez úprav na jejich, jak tam, tak nějak to bylo napsané. No, bez viditelných úprav, no. No, tak. Takže tak jako, vidla, výfum, takže, hlava, rám, pola. No, takže prakticky není babeta tady tohle z toho, takže uvidíme, co vám na to řeknou. V každém případě plán B je to, že bychom vyrazili někam do lesa, já si tam zablbnul, když už tam budem. To je asi tak všechno. Jsem za. Jaroš už je nachystanej. Předělal to na trošku normální rán, tak má větší šanci být puštěný. No, trošičku, jo. No, už tam má taky kotoučovku. Zjistil, že to je dobrá věc, tak si to taky zařídil. A dokonce tam má i štítek, Šulín. No, ty můžeš normálně po cestě jet. To puček jde po cestě. Ty vole, to kolo, to je masakr. Zahrát motor trošku a jdem si po první místo. Ten řetěz neměl mazat. Já jsem ho namazal, on teďka bude vypadávat. Ježíš. No není. Není ani volnej, možná je přepnutý. No a naštěstí tam to nebude po polu, takže... Na to bude dobrý.
jsme na místě, jsme zaregistrovaní, zatím nikdo nic neříkal, tak uvidíme. Podle čísel, tak se aspoň zapředjíždíme. Podle čísel a vyklutej stroj! My budeme v druhé řadě nebo ve třetí. Je to hodně rychlá trať, akorát mi tam zase nechce padat jednička, takže možná budu muset zastavovat. Jsou to tři kola, tak uvidíme. Šperku! Dobré, šperku! Doufám, že se nevybije kamera. Mám jenom půlku baterky, tak snad to vydrží. Vypadá to na zajímavý závod, na úrovni. Žádný hnoják. Stejně mě hned předjedeš. Co? Stejně mě hned předjedeš. Nevím, uvidíme. Já se položím v první zatáčce, ve druhé si rozbiju hubu a bude to.
jsem to ujel! Já jsem to zvládl! Jo. Počkej, já jsem byl druhý nebo třetí? Já si myslím, že druhý, já jsem jel okolo, já jsem jel pozadě. Já jsem byl asi dva okolo. Dobře nám to letělo. Dobrý rakety, vole. Ne, ale ten kotouč je kurecký poznat. Hej, ten kotouč mi zajistil vítězství, nebo to, že jsem... Já jsem se tam naháněl s dvouma borcama a v zatáčkách, tam mě vždycky dojížděli. Zatáčku jsem projel a mě tam spadla jednička. A já ještě plnej. Já jsme vlastně tak 3 metry při zatáčku. Jo, přesně tak. Zajebal, co to šlo. Všichni na mě čuměli, ty vole, ten magor, už uhýbali pomalu. Že do ní tak pálím a pak jenom... Ježí, já se úplně chletnu. Mám to natočený? Mám to natočený, super, celý. Já ani nevím, jestli je. Doufám. Třetí místo, startovní číslo 6, Jan Martin. Jestli si to doufám, že to neprčím. Jméno, jestli ho tak si omlouvám. Je to tak napsaný, to tak? Je to tak? Takže všem učím na bednu. Na bednu na trojku. Na druhém místě se umístil borec se startovním číslem 9. A Tomáš! Startovní číslo 9. Druhý časem 11 minut 18 vteřin 37 setin. Že na prvním místě skončil závodník se startovním číslem 10. A Jaroslav! Časem 9 minut 51 vteřin a 90 sekund. To je neuvěřitelné. Máme tady konec. Velice úspěšného dne, jedeme domů. Jara už první místo, já druhé místo, nevyhodili nás, povolali nás. Sice nám bylo pár takových keců, že to už není babeta. Když člověk upravuje, tak se dostane na nějakou úroveň, to už prostě ostatní si myslí, že to není babeta, přitom pořád komponenty jsou babeta, dalo by se říct. To je prostě víc babeta, než to vypadá. Jako jo, to je jedno. Vyhráli jsme první, druhé místo, užili jsme si to nejvíc, jak to šlo, bylo to úplně parádní, já jsem nejvíc spokojený. Mám natočený, jak se tam jeden borec na fichtlu solidně vymázl, takže potom... 3 kola to tahal za autem, nebo za tím doprovodným vozidlem, jak já na babetě, v poslední zatáčce to položil, ale stihl to roztlačit, takže byl první. Já se to nenatočil úplně dobře, takže já tam mám maximálně kousek toho tam bude, ale u Gagiho, na kanálu, to určitě nandete, tak se na to koukněte. Tam bude taky nějaké sestřih. Myslím, že to byl parádní závod, parádně jsme si tam zajezdili. Bylo to celkem rychlá trať, byla to hodně rychlá. Předjížděli jsme se tam, potom zatáčkách mi zase dojížděli, protože mi to blbě řadí. Ale jinak jako úplně paráda, úplně super, topovka. Na 4,5 km trati bylo asi 5 zatáček. No. Z toho byly, 3 byly fakt jako zatáčky. Jako fakt to bylo krásně rovný, všechno pod klinem skoro, takže... No, tak nějak, no. Takže super. Nic, mějte se a u dalšího videa čau. Oh, this you crazy mother...